Dědičnost mnohobuněčného organismu. Rozmnožování dělíme na Nepohlavní rozmnožování Vzniklý jedinec je přímým pokračovatelem rodiče. Má obě chromozomové sady i alely, genotypově se shoduje s rodičovským organismem. Pohlavní rozmnožování Vzniklý jedinec není přímým pokračovatelem rodičů. Od obou se genotypově i fenotypově odlišuje, genotyp potomka je nová kombinace alel jeho rodičů. Pohlavní rozmnožování je vývojově vyšší a zajišťuje různorodost a proměnlivost jedinců. Křížení hybridizace Kříženec neboli hybrid Monohybrid je kříženec v jednom genu, takzvaný monohybridismus. Dihybrid je kříženec ve dvou genech. Kříženci ve více genech jsou trihybridismus, tetrahybridismus a tak dále. Olihybridismus je křížení v mnoha genech. Prokaryotický chromozom. Je ze 4x10 na 6 párů nukleotidů. Je nepravidelně stočena v buňce. Nepodílí se zde bílkoviné složky. Leží v něm geny v přesně vymezených místech v řadě za sebou. Obsahuje genetickou informaci. Plazmidy. I jsou mimojaderné geneticky účinné struktury u prokaryotních organismů. Menší kruhové molekuly DNA uloženy v cytoplazmě. Deny jsou v řadě za sebou, replikují se samostatně, nezávisle na chromozomech. Podměňují resistenci bakterií vůči antibiotikům. Jsou u bakterií, archebakterií, méně obvykle i u eukaryot. Plazmon je soubor genů mimo jádro. Gen. Neboli také vloha, předpoklad. Je hmotný nositel dědičnosti. Jde o úsek kyseliny deoxyribonukleové. Nese informaci pro jeden znak. Lokus genu je místo, kde je gen uložen na chromozomu. Každý gen je určen dvojicí alel. Alela je konkrétní forma genu, označuje se tiskacími písmeny. Velké písmeno značí dominantní alelu, malé písmeno recesivní alelu. Genom. Je soubor všech genů v jedné buňce. Genotyp je. je soubor všech genů v organismu. Genofon. Je soubor všech genů v populaci. Typy genů. Za prvé. Strukturní geny. Projevují se fenotypově, vytváří strukturu, tvoří látku. Obsahují informaci pro syntézu jednoho peptidového řetězce. Délka je přibližně 1000 tisíc párů nukleotidů. Za druhé. Regulační geny. Regulují, které geny budou aktivní. Řídí produkci, určují aktivitu genů. Dávají organizační řád. Rozeznávají je specifické molekuly. Za třetí. Geny pro RNA. Dávají vznik RNA. Kódují pořadí nukleotidů v rRNA a tRNA, které nepřenášejí genetické informace dále do struktury peptidických řetězců. Rozeznáváme. Ne malého účinku, kdy na stejný znak musí působit více genů, například výška člověka. Za B. Ne velkého účinku, kdy na projevení znaku stačí jeden gen, například barva květu. Genotypový poměr. Udává, v jakém poměru jsou při křížení dané genotypy. Určuje se u monohybridů částečně u dihybridů. Dominantní homozygot značíme dvěma velkými A. Dominantní heterozygot značíme jedním velkým a jedním malým A. Recesivní homozigot dvěma malými A. Fenotypový poměr. Udává, jaké znaky bude daný jedinec vykazovat. Chromozomové určení pohlaví každé buňce jsou dva pohlavní chromozomy, takzvané gonozomy, zbytek autozomy. Savčí typ drosophila. Pohlavní chromozomy u samice velké XX, u samce XY. Pohlaví vytváří muž. U savců plazů některých obojživelníků, většiny hmyzu a většiny dvoudomých rostlin. Za B. Tačí typ Abraxas. Pohlavní chromozomy u samce velké ZZ, u samice Z2TV. Pohlaví vytváří žena. U ptáků, některých ryb a motýlů obojživelníků, u rostlin jen ojediněle. Dědičnost s úplnou dominancí. Dva znaky pro daný gen. Znak se projeví, pokud je v genu alespoň jedna dominantní alela. Dominantní alela přetlačí recesivní. Dědičnost s neúplnou dominancí. Příznaky pro daný gen vyštěpují se tři fenotypy. Vzniklý heterozygot není fenotypově shodný s žádným z rodičů. Kodominance Obě alely se u heterozygota projeví v celé míře a navzájem se neovlivňují. U heterozygota není žádná z alal dominantní. U krevních skupin jsou alely A a B vůči sobě kodominantní a vůči alele 0 jsou dominantní. Vpětné křížení Křížení hybrida F1 generace s jedním z rodičů Analytické zpětné křížení je křížení hybrida s homozigotně recesivním rodičem. Kombinační čtverec Nejlépe si napsat pro lepší představu. Křížíme dva rodiče heterozygoty, vznikne nám 50% heterozygotů, 25% dominantních a 25% recesivních homozygotů. Dihybrid Alelia AB Fenotypový poměr je zde 9 ku 3 ku 3 ku 1. Genotypový poměr pak 1 ku 2 ku 1 ku 2 ku 4 ku 2 ku 1 ku 2 ku 1. Trihybrid. Přížím je alely A, B a C. Teoreticky počet gamet jde 2 na N tou, kdy N je počet genů. Znaky. Jsou to jednotlivé vlastnosti organismů. Soubor všech znaků v organismu se nazývá fenotyp. Monogenní znak je znak podmíněný jedním genem, genem velkého účinku. Kvalitativní. Například barva korunních lístků, barva očí, vlasů, krevní skupiny. Za B. Kvantitativní. Jako tělesná výška, hmotnost, velikost plodů. Zde rozlišujeme. Za prvé. Morfologické jako tvar a rozměry těla či orgánů. Za druhé, funkční jako schopnost vykonávat životní funkce. Za třetí, psychické jako inteligence, nadání, temperament. Mendlovy fenotypové zákony. První zákon. Zákon o uniformitě hybridů. Jestliže jsou oba rodiče ve sledovaném znak homozygotní, pak jsou v něm jejich potomci stejní. Druhý zákon. Zákon o štěpení v potomstvu hybridů. V potomstvu hybridů se vždy vyštěpují fenotypové formy znaků jeho prarodičů, po případě. Rodičů a to v poměru jednoduchých celých čísel. Mendlovy genotypové zákony. První zákon. Zákon o samostatnosti alel. Genotyp se dědí a během života jedince se uchovává jako mozaika samostatných genů pro jednotlivé znaky. Každý znak jedince je určen dvojicí alel, kdy jednu zděděl od otce a druhou od matky. Druhý zákon Zákon o segregaci alel Při zrání gejmet se dvojice samostatných alel rozcházejí a to tak, že do každé gejmety přechází vždy jen jedna z obou. Třetí zákon Zákon o nezávislé kombinaci alel při zrání každé gamety se v ní kombinují alely jednotlivých genů vzájemně nezávisle. Dědičnost vázaná na pohlaví Geny na pohlavních chromozomech 50 genů v heterologní části gonozomu X Řadíme sem dvě choroby. Za prvé Daltonismus neboli barvoslepost Malý černý čtverec muží jsou buď zdraví, nebo nemocní, nebo přenašeči. Malý černý čtverec žena je buď zdravá, nebo přenašečka, nebo nemocná, oba X chromozomy nakažené. Hemofilie. Chorobná krvácivost. Je o poruchu srážlivosti krve. Dědí se stejným způsobem jako daltonismus. Nemusí mít opět oba chromozomy nakažené, aby byly nemocné. Dědičné choroby. U těchto chorob se nemění počet chromozomů. Galaktosémie. Neschopnost tvořit enzym rozkládající galaktozu mléčný sacharid, který se pak ukládá v játrech a v ledvinách. Nutno vyloučit mléko z potravy. Srbkovitá anémie. Červené krvinky mají protáhlý srbkovitý tvar a obsahují nefunkční hemoglobin. Uspávají kapiláry způsobují bolest svalů a kloubů zvětšená bolestivá slezina. Počet klasických krvinek se zmenšuje. Lidé jsou odolní vůči malárii. Postiženy většinou umírá před dosažením plnoletosti. Genetika populace Populace je soubor jedinců jednoho druhu žijícího na určitém území ve stejném čase. Genofont je soubor genů v populaci. Panmixie je náhodné párování členů populace, nepříbuzenské křížení. Inbreding neboli křížení příbuzenské. Krajním typem je autogamie neboli samoplození u hermafroditů. Hardyho Weinbergu v zákon. Četnost alel P plus Q je rovno jedné. Kdy? P je četnost dominantní alely. Q je četnost recesivní alely. Genetická rovnováha je P na druhou plus 2 PQ plus Q na druhou je rovno jedné. Kdy P na druhou značí četnost dominantních homozygotů. 2 PQ četnost heterozygotů. V na druhou četnost recesivních homozygotů. Tři metody zkoumání genetiky člověka. Za prvé. Zkoumání vzorku populace tzv. antropometrie. Za druhé. Studium jednovaječných dvojčat. Zkoumá vliv prostředí. Za třetí. Studium rodokmenů. Mutace. Je změna genetické informace odchylka od ustáleného genotypu. Dochází ke změně počtu alel nebo vznikají alely nové. Mění se kvalita i kvantita genu. Darwin na tomto principu vysvětloval, že někdy může být prospěšná vznik nových druhů za podmínek plodného mutanta a ustálené mutace. Dělení Za prvé Le vzniku Spontánní mutace Nelze vyvolat záměrně. Vznikají vlastní chybou chyba při replikaci, transkripci či translaci. Velmi nízká četnost bez zásahu člověka. Náhodný je v jak jednotlivým buňkám, tak k jejich chromozomům a genům. Ne v různých lokusech přitom podléhají mutacím s různou četností. Indukované mutace. Uměle vyvolané působením fyzikálních činitelů či chemickými látkami. Mutageny neboli indukční činitelé vyvolávají mutace v buňkách. Užívají se ke zvýšení četnosti spontánních mutací. Chemomutace je chemicky vyvolané mutace. Ze fyzikální mutageny patří například ionizující záření, UV záření, rentgenové záření. Za druhé. Letypu. Genové mutace. Mění jednotlivé geny. Dochází ke změně pořadí či počtu nukleotidů v úseku DNA, který odpovídá určitému genu. Dochází ke ztrátě jednoho či více nukleotidů, zařazení nadpočetného nukleotidu či záměně nukleotidů. Záměna normálního nukleotidu za nepřirozený často způsobí ztrátu nějaké funkce recesivní nebo přináší nové funkce dominantní. Chromozomové mutace, takzvaná aberace. Je změna pořadí či počtu genů v chromozomu. Předpokladem je zlom chromozomu na jednom nebo více místech, úlomky se pak často spojí jinak, či se část chromozomu může ztratit nebo naopak zdvojit. Je poměrně častá. Genomové mutace Mění počet chromozomů v buňce. Buňka má více nebo méně než 2N. Poliploidie. Je znásobení jednoduché sady chromozomů. Nevyskytuje se u člověka. Triplodie 3N, tetraploidie 4N snadno se přenáší do dalších generací. A neuplodie. Je. je zvyšení nebo snížení počtu chromozomů. Monosomie 2n-1, trisomie 2n-1 a tak dále. Způsobuje vážné poruchy zdraví, často poruchy plodnosti. Chroby způsobené mutacemi. Donův syndrom. Je trisomie 21. Chromozomu 2n 1 má 47 chromosomů. Větší pravděpodobnost u starších matek. Charakteristickými znaky jsou Mongolismus, což je kožní řasa na výčku, připomíná Asiata. Opožděný duševní i tělesný vývoj dožití cirka 30 let. Často vrozené srdeční vad. Kvinefertelův syndrom. Jen u mužů. Chromozomy XXY, XXXY. Vyznačuje se málo vyvinutými sekundárními pohlavními znaky, sníženou potencií, neplodností, slabomyslností. Supermuž Pouze u mužů Chromozomy XYY V období puberty Vyznačuje se nápadnými sekundárními pohlavními znaky, často bývá impotence nebo neplodnost. Ale duševní retardace, sklony k agresivitě, k asociálnímu chování. Velký vzrůst, mohutná svalovina, robustní, rychle se uzavírají růstové ploténky. Superžena, syndrom XXX, více chromozomů X, typicky snížená plodnost či sterilita, slabomyslnost. Turnerův syndrom je u žen, kdy je pouze jeden chromozom X, nejsou v páru. Typicky sterilita žena má špatná nebo žádná vajíčka. Malý tělesný vzrůst bývají normálně inteligentní, mívají velké deltové svaly. Mutace pouze na y chybí X. Zigota se nevyvine, muž se ani nenarodí.